matter for the dead effect. Mm-hmm. Danette has a plan to get them. I'm sure our clone project will benefit from it. All data is stored in Wagner's laboratory on a dedicated server with the maximum possible security. Wagner was a total paranoid maniac. You can expect the strongest possible security countermeasures. Tak to ani nevím, jestli mi chce na to misi. I'm sure I have something that will fit you. The best defense is a good offense, but armor won't hurt. Use it for parts. Don't worry, I'll be careful. Our position is stable now. We can start with some complicated actions. It's time to visit Wagner's laboratory. That doesn't sound good. Why? Wagner's research data. We need it badly. Do we really want to play with this? The soldiers won't stop. They'll try to eliminate us. Wagner's research data could give us an advantage. I'm sure Dr. Bielik will find some practical use for it. What's the plan? We'll start with a fake fire alarm. Mm-hmm. That should keep any guards busy. I can't get any details about the security in Wagner's lab. That's not going to be easy. Yes, you'll have to improvise. But you're good at that. That's new, but do you want to learn something new? Tady se mi fakt líbí. Hrozně bych to chtěl předělat. Tak vy... Secondary Psion a Power Beam na Primary Psion a tady mám tohle. S nimi penězi, co mám, to ani nemá cenu se tu dívat. Taky stick trochu lepší a 9 cent je jedno. Jako nemůžu si každý level kupovat. Nemůžu si každý level kupovat všechno znovu. Kvůli tomu, že je to o jeden level vyšší. Tohle nevypadá špatně. Electromagnetic launch, pheromatic rotation, protože to by to mělo nějaké. Tak, já jsem se ještě nedíval, co jsem dostal, že? Kurňa, jsem to prodal. Já jsem našel v inventaři věc, co jsem si chtěl vyzkoušet. Ano, je to možná pistole. Vůbec jsem dostal tu samou brokovnici, co jsem používal, akorát vyšší level, pecko. Okej, to mě zajímá. Tohle vypadá velmi zajímavě. Vidíme, co to bude za piece of shit.
Okay. Že bych zkusil zase nějakou asaltku. Ne, brokovnice. Já mám jenom jeden medkit. Chce koupit nové. Aspoň 5 ať jich mám. Pak tady jsou věci třeba jako power recharge, který ti na minutu rechargeuje energii rychleji. Hmm. A to je jako, jako to pasivní, ne, počkej, jako aktivka, nebo co? Ne, jako consumable. Jo, takhle, jo, jasně. Dobré. Jdeme do Wagnerovy laborky. Tam jsme ještě nebyli. Jo, to bude nová mise. Mhm. Tak jsem to chtěl, jo, co vypadá... Jak, automatická brokovnice? To není automatická brokovnice, že jo? Vypadá tak. Vypadá tak, že? Šupu jsou zajímavé věci, A nemám prachy na zajímavé věci. já mám. Že bych ji zkusil. Já jsem tam byl nakupovat před pár levely a všechno jsem pak updateoval. To stojí 105 tisíc, já si srandu, ok, tak to asi vynechám. Ok, tak nic. A kolik máš? Mám na to, ale nechtěl jsem úplně všechno utratit. Mhm, jo, protože ty peníze jsou neužitečné. To fakt, proč to nefunguje? Aha, protože jsem promluvil snímku. Jak musíš mluvit, že? Nezvyk. musíš sledovat storyline. What? This item is part of special set. Some of the special bonuses will be available only if you wear the complete or at least partial set. To jsou sety, vážně? Tak, který item? Čím mluví? Ne, ty jste nečekal? Ne. Já nevím, o kterém itemu mluví, takže jo. Oh, reward 5% ability damage, nice. Ona se to nekantuje dál, pokud to nepotvrdí, že? To je něco jak prestiže, ty sidequesty. OK. Ještě také malé bonusy. Tak co, ještě něco děláš? Ještě prodávám věci, co jsem si neekvipnul. Rychle mrknu na skilly. Nebo chci myslím ten XP bonus, ale vylepšen na max, že jo. Jup. Máš nové ability, co můžeme vylepšit? XP bonus, max. Já nebo ještě ani ano, já to nebo... na maxu. Improve damage efficiency of combat abilities, yes please. Combat? Jako to je combat, jak to combat. To zní dobře. Je dokonce achievement za to, pecka. Ještě, Manneke nedokáže vyslovit moje jméno, tak jenom na mě kzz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 . Tak počkej, jak chceš, že se jmenuje ta mise? Wagner Zlap. Jo, takže co hele, tam je? Hele, spoilery! Any difficulty, 6 minut. Všechny enemáky zabít. Do not get hit by the anomaly. Okay. Takže tam bude nějaký boss zvaný anomaly, budou tam nějaké wavy na zabíjení enemáku a máme to prospindranovat, okay.
Ten speedrun. Anomaly, když už bude nějaký jasné, environment věc, asi hádám, že no. Okay. Tak je, mám novou pistolku. Jej, to jsem se nevšiml, to má... Oh fuck, to bude ta anomalie. Yeah. To je pistol, to co máš v ruce? Jo. To střílí disky. Je, motorové disky. Cool. Dobře, takže toho jsem si mě dotknul. Hej, máš, prdeli. Hej, dobře. Nehybe se to, nehybe se to, dobrý. Nehybe se to, nehybe se to. It's still running! Oh, fuck, co je tohle, bacha? What the fuck? Všude. Holy crap. A ne, to jsou spavny nějaké, nebo co? Bože, s těmi disky se tak špatně míří. Ale to zbraně se nerouduje, ono se to recharguje, jakože. Jakože má to ammunition, ale nemusím to reloadovat. Připomíná Dungeon Defenders, tam měl Clarem zbraň, co právě stříjí dva disky, ne? Ale ono to stříjí dva, takže tam, kde míříš, tak tam neletí žádný disk. Je tablet? Mně to připomíná... To je symbol, symbol. Mně to připomíná Gravity Gun, jak to vezmeš ten disk. Jo. Okej. Hadanka, jej, okej, jakže to funguje? Okej, ty máš hadanku a já musím dát čisto. Jo. Minulý jsme to dělali naopak, že? Mhm. Zkušíme si to na obou stranách. To je snad šestimístný kód? Pětimístný? A fakt, já jsem dost rychlý. Už nefunguje. Ty? Nemáš dostatečně něžný dotek. The fuck? Proč to... What? 9... Máš ten kód? 6... Okay, máš ho. 9... 7... Ty se nepamatuješ, já jsem tě jenom stihl i nadiktovat. Mně to zmizlo hned právě, tak jo? Já nevím jak to... Protože... Oh, bacha, to se hýbe. Terminal. Jak ten zombie tu přiletěl? Tady je popisto, jak ten teleport funguje. Dostal jsme ten achievement za neuspěch? Asi jo, že? Jo, měli jsme všechno za minule. Tady je ten orb. Dveře. Tento kradenom hack. To je ten... Cool. Fingerprint. To je to, co jsem hledal. To ani nevím, co jsem to dělal. No. Jo, to je hned v tutoriálu. A on ti to řekne i kolik máš killů, v jakém jsi zdravotním stavu a také srandy, to je cool. A jako jak tam přiložíš tu ruku, myslíš, že? Jo, jasně. Tak to není hack, že? Já jsem neřekl, že to je hack, já jsem řekl, že to je na finger pull. Okej. Okay. No, já jsem myslel, že to je hack. Pozor. Oho. Lazma for the win. Jsme těch granátů. Proč ne? Jo, očkej, tady nahoře je symbol nad tebou. Oh fuck, fotky. Co? To se bývala ta anomalie.
A hned zmizla, okej, okay. To je odletěla někam. S tím diskem, já nevím, jak bych s ním měl mířit, tady není žádný zaměřený. Měl na hlavě ten kotouč. Vidím. Tak mi zaujíte to. What the crap? Já to si udělal. Umřel. Já myslím, že se v něm umřel. Myslím, že mi to odejmíš. Okay. Myslím, že jsem se tím malem zabil. Okay, tak jako, že to dává i tobě damage, jo? Jo, už tak vypadá. Použiju lékarničku. No, tam tomu, kolik jich to stáváme, tak už ne. Lékaníček mu, ne? Ne, ne, on 9, já moc nepoužívám. Mám něco s levou rukou, mě klíče levá ruka. Ne, prosím. Že ne, ono to tak utíká jedním směrem a pak se to vrátí zpátky. No, fuck, já nevím, jak to spravit. Jo, možná, že to bude, protože ani v overlay tu ruku nevidím. Že by? Ale když baterku ukazoval plnou, jak jsem začínal. Co on dělá? Ještě moment. Ale tam je symbol. Jo, vidím. Tam vidíš už. What? Je to trochu těsno, typku. To je konec levelu a mám jenom jeden, what the fuck? Já mám 3. What? Kill every enemy in the level. Je, to nemám. Mám. A don't get hit by anomaly nemám. Mám proč? Taky. Come on, proč? Finish the level in 6 minutes nemám. Je to v koupu možná blbne, protože jestli jsme zabili všechny enemaky, tak byste to měli mít oba, ne? Oh, jo. A ani nevím, že mě hitla anomaly, ale ok, dobře. Je fajn, že nás to teleportovalo, ale well, hodilo nás to stejně tady do lobička.